bohužel to začalo tím, že my jsme sestoupili do druhé ligy s Freiburgem, ale jak se říká, něco špatně k něčemu dobrý a vlastně vyústilo to v můj přestup do Hertha Berlín, kde si myslím, že jsme zahráli velmi slušnou sezónu, skončili jsme nakonec na 7. místě a i pro mě to byla změna k lepšímu a jsem se cítil celý rok dobře. Tím, že jsme neměli žádné problémy s nějakým bojem o záchranu, takže jsme hráli nahoře, mohl jsem hrát v klidu a měl jsem takovou volnou hlavu. Nám vlastně chyběl třeba jeden jediný bod na přímý postup do Evropské ligy, takže hrajeme kvalifikaci, ale pořád to máme ve svých rukou a věřím, že se do té Evropské ligy podíváme. My jsme vlastně s agenturou hledali nějaké řešení, co podnikneme, kam půjdeme, hledali jsme nějaký vhodný klub. Chtěli jsme do nějakého většího klubu, ale samozřejmě, aby jsem tam hrál a to se přesně povedlo, že jsme šli do Hertha Berlín, který je super klub a je to ještě o další krok dál oproti Freiburgu a já jsem odehrál skoro všechny zápasy, když jsem byl zdravý, takže já jsem nesmírně spokojený. V té Hertě o mě stál trenér, o mě stálo vedení a dělali všechno pro to, aby jsem se tam cítil co nejlíp, takže pro mě to bylo strašně příjemné tohleto cítit z té jejich strany a celkově i ten Berlín je super město, takže jsem nesmírně spokojený a potom se to asi odráželo i na hřišti. Já si myslím, že kdybychom zopakovali stejný rok v Bundeslize jako teďka s Hertou, tak si myslím, že bychom byl moc spokojený. Do toho ještě, kdybychom odehráli pár zápasů v Evropské lize, tak to by bylo úplně perfektní. Vlastně, když jsem byl někde v dorostu, tak se nějak lámal chleba, jestli vůbec budu hrát fotbal nebo ne. A nakonec si říkám, že to dopadlo úplně perfektně, že ten fotbal hraju a dostal jsem se, kam jsem se dostal. Když třeba v těch 17 letech to vypadalo, že s fotbalem praštím a budu nikam dál pokračovat. Euro je to super zážitek a je to něco, na co člověk bude vzpomínat asi celý život, takže já se na to moc těším a doufám, že to třeba nebude moje poslední Euro a že třeba s klukama zvládneme příští kvalifikaci na mistrovství světa, protože to si myslím, že ještě taky o stupínek výš a to by bylo moc pěkně si tam zahrát.